Eli, prosím tě, to zalomení kolem té brány, nemáš ho tam dostatečné, tím tu lyži nepostavíš dostatečně na hranu a potom máš ty zbytečné výpadky, jo? Takže zkus do toho víc zatlačit kolem té brány a víc to dát ještě na tu hranu, ještě více do toho položit a dám víc tlaku na tu vnější lyži. Tak čekej, až ti řekneme. A jde se na svačinu, jo? Jde se na svačinu hned teď.